Na plesovou sezónu se každoročně těší nejen dospělí, ale také děti, které moc dobře vědí, že maškarní bály jsou plné zábavy. Pořádáme to základní škola a mateřská škola Kozmice, pořádáme dětský ples. Svůj den si tak užili všichni malí občané Kozmic. Máme to ve stylu mimoňské party a všechny děti se dobře baví. V místním sále se rozjel ten správný maškarní rej, kdy ani na chvíli parket nezel prázdnotou a stále se ozývalo radostné výskání. Velký podíl na úsměvech dětí měla pozvaná agentura Tomino, která děti bavila po celé odpoledne. Připravili jsme si mimo show, show trochu mimo. Budeme tady řádit, blbnout, dělat blbosti a hlavně přijde Kevin, což je velký mimoň. Masky mají děti moc hezké, rodiče si s tím dali práci, neodbyli to a doma si zařádili všichni. Pomyslnou třešničkou na dortu už pak jen byla bohatá tombola, kde se sešlo opravdu velké množství cen. A tak opravdu každé dítě mělo šanci vyhrát. Velký dík za organizaci patří všem pedagogům a zaměstnancům místní mateřské a základní školy. Díky jejich úsilí si děti odnesly nezapomenutelné zážitky. Děkuji za bohatou tombolu všem rodičům, kteří nám přispěli do tomboly a taky naší agentuře Tomino, která nám dělá bohatý program a děti mají skvělou zábavu. Z Kozmic Markéta Plačková.